kraj stále odhaluje svá tajemství a vy třeba jezdíte kolem a ani si jich nevšimnete. Pojďte se tedy s námi podívat na úžasné zajímavosti, o kterých jste možná neměli ani tušení. Dálnice prochází Kapastrem Dolní Lutyně, části Věřňovice, neobydlenou částí, víceméně územím, které je dnes majetkem státu, protože bylo majetkem Věřňovic, ale při slučování v roce 1975, kdy víceméně rozhodnutím vyšších územních celků, potažmo v prvé řadě okresu, to bylo převedeno a zceleno do Dolní Lutyně, ale nebyly provedeny žádné formální kroky k tomu, aby Dolní Lutyně, když už pojala do svého katastru katastr Věřňovic, se stala nástupnickým vlastníkem toho území. Takže problémy při výstavbě dálnice byly. Majitele pozemků se nacházejí v České republice a zrovna tak na českém území jsou vlastníky některých polností polští občané. Je to důsledek, myslím, dvojího rozhraničování a změny hranice, která se prováděla. A obec má s tím stále problémy. Ráda by se ku příkladu domluvila s polskou obcí o opravách povrchu cesty, která spojuje Teď a je k nájezdu na dálnici. Bohužel, ráda dá svolení, ale není vlastníkem jako takovým, i když to leží na katastru obce. Ale to nijak zatím neškodí vztahům mezi občany té či oné země. Věřňovice jsou skutečně malebná obec a i když se říká, že jsme na konci světa, kde už lišky dávají dobrou noc, není tak tomu, naše obec je pěkná, moderní. A pravděpodobně jsou jedinou obcí v republice, která ve svém názvu má tři háčky. Věřňovice mají takový divný název, jako že jim někdo věřil. Ale byl tu moravský šlechtic Věřeň, který zřejmě tuto obec buď založil nebo vlastnil. Věřňovice mají kulturní památku. Je jim kříž, který se nachází za řekou Olší, po pravé straně směrem na hranici s Polskem a při odbočce na polskou obec Ladiska. Traduje se, že na tom místě, které je dnes opatřeno náhrobkem a železnou mříží čtvercovou, jsou pohřbeni vojáci prusko-rakouského střetu při prusko-rakouských válkách, které se vedly kolem roku 1866. Jedna z verzí říká, že na místě mezi Věřňovicemi a Polskou, dnes polskou obcí Ladiska, byl polní lazaret, kde zemřeli vojáci, byli na tomto místě pohřbíváni. Pravda je, že jsou tam opravdu pohřbeni vojáci, ale zda je tam ještě i civilní obyvatelstvo pohřbeni v důsledku morových pohrom, to už dneska lze těžko dopátrat a provádět tam na tomto místě archeologický průzkum by bylo, myslím, nevhodné. Najdeme tam taky nádhernou kapli, která má 140 let a ta kaple je loni taky obnovena tak, že je to skvost, doslova skvost a všem,
kteří věrnice mi přejiždějí, bych doporučoval, aby se do této kaple podívali, jak moderně a krásně tato kaple vypadá. To jsou záběry ještě na staré vnitřní prostory a díky sbírkám sponzorů a občanů se odvedlo neskutečné dílo. Byla posvěcena, tuším, že to bylo v říjnu loňského roku, biskupem Ostravsko-Opavské diecéze Václavem Františkem Lobkovicem. Když se kopaly základy jedné budovy u nás, našla se tam sekírka. Tu sekírku jsme poslali do Opavy, do archeologického ústavu a ta sekírka byla typována 3000 let před Kristem. Čili vidíte, že se už tu člověk v té době skutečně zdržoval. Jsou tam krásná zapoutí, hlavně co se týče řeky, zase, která se jmenuje Olše, ale od jak živa ji říkáme Olza. Kde ten název Olza vznikl? Dva goráli polští přišli ne už ke zřídlu, ale už k širším potoku a snažili se ho přeskočit. Jeden říká, přeskočím, skočil, ale jenom do prostředku. Říká, nelza. Druhý se rozběhl, přeskočil. Říká, olza, čili olze tu řeku přeskočit. Tato řeka skutečně je nádherná, ale čas od času zározí, čas od času se vyleje a v minulosti rvala břehy jak levě, tak pravý. No, věřnosti se přestřelili na jižní stranu, kde už ta řeká takhle netrhá ty břehy. Důkazem toho jsou ještě jména těch polí, kde ta obec kdysi stala, a jako cmentářisko, to znamená, že tam byl hřbitov, že nebo karčmisko, kde stala krčma a podobné názvy. Taky je tam důkaz, že tam sedlák před 100 lety vykopal sochu svatého Jana Nepomuckého, která se taky vždycky dávala buď na rozcestí, nebo stala na hřbitově. Tuto sochu vykopal, dal si ji na svoji zahradu, časem ji přemístil, naopak zase ke kapli, či dosvědčuje to skutečně, že tam v tom 17. století ta obec byla. Věřňovice vlastně ležely mezi dvěma vodami. Ze severní strany tekla řeka Olza a z jižní strany byly věnce rybníků, velkých rybníků. A k vysušení těch rybníků vlastně došlo v průběhu 19. století, kdy se změnil majitel tohoto panství a dosavadní majitel hrabě Tafe, což byl irský rod, který to zhruba po dobu jednoho století toto panství vlastnil, prodal toto panství hraběti Lariš Menichovi. Rybníky vypustil, vysušil a začal tady chovat ovce. Bylo to plemeno Merino a vlna byla tak kvalitní, že nacházela odbyt v samotné Anglii a údajně se dodávala i do Austrálie. Co se týče ještě té malebnosti Věrňovic, máme tu nádherné snímky letecké, čili o těch Věrňovicích nic nenadnáším, je to skutečně obec, jak se říká, nádherná. Já bych ještě si dovolil Oldřichu doplnit, že Věrňovice nemají ten znak rozptýlené slezské zástavby, která vlastně se dá charakterizovat rozptýlením rodinných domů na velké ploše a s velkými prolukami mezi nimi, takže to ona spíš připomíná někde vesnici, někde na Hlučínsku nebo na střední jižní Moravě, že je sevřena mezi několika cestami, takže sousedé a obyvatele se velice dobře znají, což je pozitum, někdy i negativum. A já bych se zmínil ještě o jedné zvláštnosti a to je řeč. Místní řeč je specifikem.
poběl řeky Olše se hovoří specifickým nářečím, které je nazýváno po našem. A Věřňovice, na nich na té mluvě se projevuje vliv Polska, že se užívá v sedmě prvním pádě. Což je takové specifikum a dělá tu obec výjimečným. Dokázat to lze na takové krátké ukázce. Sedlak se vrátí z pole, přijde domů, sedí tam jeho manželka Selka a on se na ní obrátí a říká, tedy tou svou mluvou, ty Mariča, povědz mi, kedy mi zaštopuješ ta fusekla. A ona mu odpovídá, až mi pověš, přes kero Ďura tam strkož noga. Já už třeba mluvím 80 roku po našemu. Samozřejmě, když vyjdeme do ulic, tak mluvíme česky. Ale u nás jsou občané české národnosti, občané polské národnosti, byli tam občané německé národnosti, Židé, že za první republiky a všichni mluvili po našemu. Takže to je fenomén, který opravdu znají v celém tom pásmu tohoto dialektu pouze Věřňovice. Jinak cesta, která prochází Věřňovicemi, spojuje obec Dolní Lutyni, potažmo část Věřňovice, o kterých mluvíme, s Polskem. Tam, kde teď prochází dálnice, víceméně je už na straně Polska je vybudovaná velká estakáda, takže věřňovičtí občané, pokud chtějí najet na dálnici, nemusí najíždět do Bohumína, ale krátkým úsekem se dostanou na polské území a přes estakádu najíždějí už na tu dálnici přímo tam. Jakýmsi důkazem, že se kdysi jednalo o dvě samostatné obce, je to, že stále si zachovávají svůj charakter. Ta samostatnost tam stále ještě přežívá až do dnešního dne. Ale není to určitě na škodu věci. Jedině mezi mužství, to je Sokol Dolní Lutyně, se a Věřňovice se stále udržuje jakási řevnivost. Na jedné straně věřňovské ženy se vdávají do Dolní Lutyně. Lutyňáci ne, že si berou ženy od nás, ale zase je to i opačně. Mohl bych to říct i na své rodině, kde z maminých 14 sourozenců se 8 oženilo do Dolní Lutyně. Čili ta rivalita tu skutečně existuje, ale i v dobrém slova smyslu. Mimochodem, maminka byla Věřňovanka.